Kronika obce Rašov. Zápis za rok 1931. V srpnu toho roku konáno bylo na Českomoravské Vysočině vojenské cvičení tzv. Manévry. I v naší vesnici ubytovány některé oddíly vojska 24. pěšího pluku ze Znojma, a sice generál Slunský, 65 důstojníků, 562 mužů a 38 koní. 14. října v době nejplnější sbírání bramborů vnikl nějaký dobrodruh do domku Alojze Kučery číslo 56 a odcizil tam z obecní pokladny větší část peněz, dvoje stříbrné hodinky, jeden stříbrný prsten a zlatý snubní prsten. Po pachateli pátralo četnictvo, avšak bezvýsledně. 27. listopadu zvoleno obecní zastupitelstvo dohodou bez vole. Dle navržených kandidátních listin obdrželi jednotlivé skupiny. Československá strana lidová, 4 členy, kteří jsou Buchta Maximilián, rolník číslo 47, Musil Augustin, 32, Zeman Alois, číslo 12, Musil Antonín, domkař, číslo 63. Československá strana republikánská, Dalšek Alois, rolník číslo 24, Zeman Alois, kovář, číslo 57. Místní domovina domkařů a malorolníků, Češka Bohumil, rolník číslo 9, Dufek Josef, domkař, číslo 49. Strana domkařů a malorolníků, František Havránka, Chladil František, domkař, číslo 42, Výzdal František, rolník, číslo 4, strana fašistická, Brodecký František, kovář, číslo 2, Sedláček Josef, dělník, číslo 52. 29. listopadu zvolen člen obecního zastupitelstva starostou Augustin Musil, rolník v Rašově, číslo 32, náměstkem Brodecký František, kovář v Rašově, číslo 2, první radní Chladil František, druhým radním Dufek Josef. Zvolení členové složili do rukou zástupce úřadu Josefa Řeháčka slib. Jako člen obecního zastupitelstva slibuji, že Československé republice budu vždy věren a její vlády poslušen, že budu veškeré zákony zachovávati a ve všem svém jednání jen zájmu a prospěchu obce Rašova dbáti. Jelikož učitelce Františce Oulehlové přiznána dovolená do kurzu v táboře od 1.10. do 15.2.1932, ustanovena výpomocnou učkou Hana Formánková, narozena 25. srpna 1910 v Povilech, okres Ústí nad Labem. Na podzim téhož roku pořízena byla na dolním konci vesnice u Fajfrových betonová nádrž na vodu pro případ požáru, která si vyžádala obnosu 2300 korun. Podzim byl pěkný do konce října, načež začaly častější plískanice a později i sníh. Díky obětavosti občanů naší obce nám bylo zachováno písemné svědectví o minulosti a dění v Rašově a okolí. V téměř stoletém období se na zaznamenávání údajů do kroniky podíleli archivními zápisy následující kronikáři. Od 6. srpna 1924 do roku 1933 řídící učitel Karel Mazáč. Od 1. ledna 1957 do roku 1962 místní rodák František Vojta z čísla 25. Od roku 1963 do roku 2012 místní rodák Josef Buchta z čísla 8. Od roku 2012 do roku 2015 místní rodačka Josefa Buchtová z čísla 8. Od roku 2015 do současnosti místní rodák inženýr Pavel Buchta z čísla 7. Všem výše jmenovaným kronikářům a občanům obce Rašov patří obdiv a dík za jejich dobře odvedenou archivní práci. Kroniku přepsal roku 2002 a namluvil roku 2022 Dušan Kalášek.